hatet az a terület. És ezt a Devi gyertek. To zrovna prezentace, kterou jsme připravili pro dnešní den, je dneska je vlastně konference okolo Brownfieldu v Quebecu, kterou dělá Rada pro šetrné budovy a vlastně která se zabývala taky, co, jak vlastně, jak třeba změnit ten přístup Brownfieldu. A jedna z těch věcí, kterou jsme tam vlastně prezentovali za naši firmu, je ta, že zkrátka, abych najel na tenhle ten obrázek, vlastně ta příroda jako ví, co s těma Brownfieldama udělat, že jo? Protože ona ta, ono to mělo vlastně, název to mělo Brown Goes Green, a takže tohle je jedna z možností, jak vlastně udělat z Brownfieldu zelený plochy, jenže to je bez zásahu člověka, a k tomu možná někdy dojde. Pokud vlastně se podíváme třeba na to, je to, co dneska stavíme, tak jestli z hlediska právě té klimatické změny, jestli to všechno nejsou vlastně brownfieldy, to, co tady bylo v posledních letech postaveno s tím, že se budou muset přestavovat všechny. Ten důvod, proč si to myslím, je ten, že já tam přeskočím spousty slajdů. Najdu si dneska takový jeden, který je možná zajímavý. Tohle je vlastně vývoj teploty na jižní Moravě, to je prostě, to najdete pro spoustu regionů. A když se podíváte na to, že vlastně dneska zimní období v České republice, které stojí za nějaké zaznamenání, to znamená, že tam je opravdu zima, tak trvá několik týdnů. A my jsme, a letní období trvá několik měsíců, že jo. A my jsme jako přeborníci, a to fakt máme dobře vymyšlené, dělat dneska stavby pro to zimní období. Protože ty stavby fakt jsou dneska dokonalý, prostě ty systémy zateplení, vytápění a tak dále, ty fungují velice dobře. Jenže tam tyhle stavby mají efekt opravdu pár týdnů, možná někdy i dnů, protože i tak se to jako poměrně dost rychle mění. A s ohledem na to, že vlastně Česká republika byla v roce 2018 nejrychleji se, nebo měla největší oteplení v Evropě, že si ty údaje jsou a druhý největší na světě dokonce, první byla Arménie. Prostě ten náš kotlík, který tady je, tak je opravdu perfektně zahřívaný. Tak je potřeba se prostě zabývat tím, aby jsme měli stavby jako na letní období. Tím se zatím moc ta veřejnost jako intenzivně nezabývá. To znamená, je to tak nějak podle toho starého modelu, a který my vlastně i jako docela efektivně vyvážíme v podstatě jako civilizace ven. Když se podíváte na to, když se bavíme o stavbách pro vyšší teploty, tak ty vždycky nějakým způsobem ty stavby tu teplotu reflektovaly. Že v jižních oblastech, kam jsme jezdili před pár lety na dovolenou se ohřát, tak vlastně ty stavby tam vypadaly jinak než stavby tady v té naší klimatické zóně. Dneska už máme tady vlastně to jižanské léto a stavby se vlastně staví pořád stejně, že? Takže my si pomáháme vlastně u těch radiátorů tím, že tam instalujeme zařízení technologie, které nám umožňují vlastně v těch stavbách, tak to lepíme jako vaštovka, že jo, trošku přežít toho roku, aby jsme prostě nespali nežili v těch horkých podmínkách. A ono to samozřejmě jednak to vypadá, jestli to vypadá tak, jak na tom předchozím obrázku, nebo tady v téhle jaksi pokrokové metodě. Každopádně ty budovy dneska se tváří tak, že jsou to vlastně takové skylaby, které nás chrání před tím prostředím venkovním, kde už se není možný vlastně žít. Protože ta v těch aglomeracích, tam jsou dneska takové teploty, které, například, že tady přejdu zase nějaký slide, já s tím takhle tady máme. Tak toto je třeba snímek náměstí v Brně, které není nějak zastavený, a tam jsou teploty v létě okolo 55-60 stupňů Celsia. Když jsme se dívali ten den, tak vlastně stejná teplota je na Sahaře. Že? A tam nikdo z nás nenapadne žít a stavět. Že? Takže vlastně se čím dál víc to městské prostředí blíží teplotně, ale i jako klimaticky vlastně k pouštnímu klimatu. A my předtím utíkáme právě do těch staveb nabitých tou technologií, že jo. A neuvědomujeme si, že vlastně klimatizace není nic jiného, že jenom vytáhneme teplotní pípou vlastně teplo zemi, třeba jenom ještě k tomu potřebujeme další energii, takže ještě zahříváme to okolí. Na co tam hraje další vliv je toto, že když zasvítí vlastně sluníčko na jakoukoliv takovou pevnou plochu, dejme tomu
stavbu, tak jeden metr čtvereční má výkon 1 kW. A 1 kW to je prostě pořádný radiátor. A na těch stavbách je dneska, nebo stavby dneska nejsou, nebo na těch střechách, když to řeknu správně, tak na těch střechách není dneska žádnou výjimkou teplota okolo 70 až 80 stupňů Celsia. Takže v létě, když si vezmete, co my děláme, tak my vlastně pouštíme několik tisíc radiátorů, když vezmeme třeba budovu, která má 1000 metrů čtverečních střechy jenom, a to nepočítám do toho stěny, které mají úplně stejný efekt, že jenom vezmu střechu. Takže tam je 1000 radiátorů, každý o výkonu 1 kW a zahřátých na 70 stupňů Celsia, přičemž do toho jde nějaký proudění vzduchu. Takže samozřejmě to distribuje to teplo a to teplo jednak teda stoupá v těch tepelných ostrovech, že nahoru. Takže to vysává vlastně z té krajiny veškerou vlhkost, která tam je, ale to není jenom aglomerací. Každý domek takhle hřeje, to nás to dělá vlastně každý dům, na který zasvítí dneska sluníčko. Takže je s tím teplem samozřejmě spojený to vysychání. Dneska, když se podíváte na halu, na haly, které jsou okolo Prahy postaveny a bavíte se s těmi zemědělci, tak na těch polích už se vlastně nedá nic pěstovat, protože prostě ten vír tam je a vysouší to tu krajinu. No a my jsme, jak přišel takovýmu jednomu, tady našemu slajdu, tady jsme jako s našimi technikami ale dohromady jako strašující příklad. Uvěděk tohle je ještě možná taková zajímavost z univerzity z Harvardu a Oregon State University, to je vlastně průběh teplotních odchylek 11 000, 11,5 tisíce let zpátky. A tady vidíte na té pravé části, že vlastně to zbláznilo, že vlastně ta teplotní odchylka a tam je jenom rok 2000, kde to končí, je prostě obrovská. Jo. To nemá vlastně, to nemá žádnej precedens někdy v minulosti. A takže je jasný, že tam prostě nejsou žádné, dejme tomu, globální vlivy, ale ten hlavní vliv podle toho názoru, který tady propaguje, je vliv člověka. Protože tam tohle musí pomoct prostě něco, co už se vymyká prostě kontrole přírodní. Tady je to ještě udělané pro zvýrazení vlastně takovým zjednodušeným provedením. No a ta věc, která vlastně je, jak si to představujeme, to je jenom představa, prostě praktická představa, tak v té přírodě samozřejmě se stavěly v minulosti vlastně ty radiátory, že vznikaly stovky let stavební radiátory, to jsou parkoviště, to jsou prostě komunikace a tak dále. Vedle toho byla určitá chladicí schopnost té přírody, to znamená lesů, stromů především. Že? My dneska měříme třeba nás v areálu všechny z těch pochody, a když máte na parkovišti, které má 55 stupňů uprostřed parkoviště vzrostlý platan, což je náš případ, ten jsme třeba měřili, tak uprostřed koruny toho stromu je 28 stupňů Celsia, a venku je 55, takže těch pár metrů, ty 3 metry na té koruně udělají tohle a to dělá to, že ten strom je prostě úžasnou klimatizační jednotkou, to je prostě mašina grom, to má výkon několik kilowatt, ten jeden strom, že jo, který toho chladicího výkonu, který dává. No a proč o tom hovořím, je vlastně to, že tyhle z těch, ta chladicí schopnost té krajiny, která je daná hlavně tady lesy, že jo, dneska k tomu nemůžeme nějakým způsobem přidávat pole, protože ty jsou od začátku července už vlastně hnědý a v září téměř stejně jako ty budovy, akorát s tím rozdílem, že se do nich něco vsakuje, jo. Těch stavů se nic nevsakuje. Takže tam je ještě ten double efekt. V České republice se dneska staví rychlostí 15 hektarů denně, nebo na 15 hektarech denně je zahajována nějaká stavební činnost, to je šílený číslo. A to samozřejmě není jenom v Česku, to je prostě v těch okolních zemích, proto v tom našem kotlíku, když se podíváte, kde ty stavby se v těch okolních zemích dělají, tak všechny jsou v okolí České republiky, proto v tom našem kotlíku je sakra teplo. No a my si to představíme takovým způsobem, že vlastně ta radiace stoupá, že je to přirozený vlastně přírůst těch radiačních ploch, který je právě daný tím stavební boomem, který nezastavíme. A proti tomu klesá vlastně schopnost té krajiny to uchladit. A v jednom takovém mezním bodě se to zlomilo tak, že vlastně ten stavební boom, ta radiace vlastně začne ničit ty lesy. To horko už je prostě takový, že už ty lesy to nejenže klesla jejich chladicí schopnost na minimum, a navíc jsou destruovány. To znamená vlastně už tam dochází k té kvadratické implementaci toho efektu,
který vlastně jsme znázornili takovou laický jenom úsudek a máme za to, že k tomu zvratu došlo někdy v roce 2010. Tak zhruba to nějak tak podle těch průběhů teplo tady v České republice, vzhledem k té kurovcový kalamitě a těm věcem, které nastaly, tak se takhle nějak jako projektujeme. A když se na to podíváte, že v té přírodě vlastně všechno jde po nějaké matematické křivce, že vlastně ta příroda s tou matematikou sakra má co dočinění, tak pokud by se to mělo nějakým způsobem obrátit, tak je na jednu stranu potřeba zkrátka obnovit tu chladící schopnost těch lesů, jenže to je prostě běh na strašidlovou trať, protože ty lesy začnou chladit tak, jak chladili někdy v roce 2005, třeba tak možná za 50 let, když je dneska vysadíme, že jo? Protože některé z nich prostě se nepodaří ani pořádně zapojit a některé z nich prostě porostou tak pomalinku, že ta chladicí jsou prostě stromů ta plná, dojde až pozdě. Ale přesto je to jedna z cest, která tady musí být, to znamená zeleň. A ta druhá věc je dělat něco s těmi radiátory. To znamená, nejlepší je na místě, kde ty radiátory vlastně stojí, tak přímo do zdroje to chladit. A ta možnosti jsou vlastně do míst, do těch měst prostě spoustu zeleně. Aplikovat tam opravdu, tam, kde může stát strom, tam musí prostě stát strom, musíme se o něj starat, dokud ho prostě nějakým způsobem nevypěstujeme, dokud ho nedostaneme do toho chladicího módu. A pak ještě ty radiátory zakryt. To je další věc, která tam je potřeba. Pokud ty radiátory nezakryjeme, tak stejně v těch městech prostě s těmi stromy budeme mít problém, protože ta teplota pořád bude stoupat, ta pořád půjde nahoru. Jak rostou ty města, že jo. Takže to je ta druhá věc. A tím jsme se vlastně začali zabývat, že jsme ve Slavkově u Brna postavili tady tuhle budovu, která se jmenuje Likonohe, to je takový archaický vlastně název té budovy docela, ale záměrně, že jo. Takže to byla budova, která byla pokrytá jako první, kterou jsme udělali zelení, má zelené střechy, zelené fasády, je u ní hnedka retence vody, a další pár věcí, které vlastně přispívají k tomu, že ta budova nemá v sobě žádnou klimatizaci a přesto v ní pracuje 10 lidí. Takže ta budova vlastně chladí nejen interiér, tím, že není zatěžovaná tímto teplotou z okolí, ale ještě navíc poskytuje velký chladicí účinek celému tomu okolí. Takže se dá říct, že na místě té stavby, a to můžeme potvrdit, protože máme to už 6 let, tam je prostě lépe, než když tam ta stavba nestála. Takže prostě my jsme vytvořili takový biotop nebo oázu a tam je dneska opravdu lépe, než když tam předtím tam byla prostě vyschlá louka. Dneska tam je život, dneska prostě tam je daleko nižší teplota, než tam byla na tom místě předtím. Nezůstali jsme u téhle z té stavby a v letošním roce jsme postavili vlastně velkou výrobní halu, které je naše kovýroba, je tam vlastně svařovna v té hale, potřebovali jsme rozšířit, že máme ještě vedle té stavební činnosti, jsem strojař, takže máme strojeneckou výrobu a tam jsme teda postavili celou zelenou halu a ta začala fungovat vlastně letos v létě. Říkáme Likovo, to je tam voda. A vlastně ten proces, který stabilizuje to okolí, tomu říkáme přírodní tepelná stabilizace budov a sestává se ze zelených střech, zelených fasád. My vodu, která přijde vlastně do té budovy, tak tu vodu vyčistíme na té budově. Máme svůj patentovaný systém kořenové čistírny odpadních vod, kdy na střeše, kam se čerpá vlastně voda po prvním přečištění od těch pevných látek, tak tam se dočišťuje a potom jde po stěnách takovou kaskádou, kde jsou právě ty vodomilné rostliny, tak tam se dočišťuje a dole teče už velice kvalitní voda, kterou vlastně používáme na zavlažování těch fasád, které máme na té budově. A rozdíl mezi tím, že zasadíte strom a touhle s tou budovou je v tom, nebo stromy, je v tom, že vlastně okamžikem uvedených do provozu ty fasády začínají chladit, ta budova začíná chladit. Když to ten strom prostě nechladí. Takže ta vize, kterou máme, je prostě ozelenit města, ozelenit ty fasády, dávat všude, kde je možný, popínavky, zelené fasády, samozřejmě zelené střechy, to už by měl být dneska v podstatě standard, jo, by tady neměla se stavět žádná stavba bez zelené střechy. V Mnichově to docela nedávno udělali jednoduše, vykašleli se na všechno a udělali to jako nařízení, že prostě každá nová plochá střecha musí být zelená, aby nezářila. Jo.
aby nevysychla, ta zeleň, která v tom městě je. Takže vlastně díky tady tomuhle je možný zajistit snížit teplotu v těch aglomeracích a vlastně pokračovat s tím zazeleňováním těch aglomerací. Tu urbanizací v novým stylu takovou zelenou urbanizací. Takže to je ten styl, který tady třeba vidíte ještě jeden snímek na tu naši budovu Liko Noé, to je ta menší, ta první. Než byla položena plně zelená střecha, tak na té budově 80 stupňů Celsia na té střeše. Vedle to je zelená střecha, která má 30 stupňů Celsia. Vedle to je ta kořenová čistina odpadních vod, která v den, kdy bylo 34 stupňů Celsia, nebo tak zhruba, tak má 28 stupňů Celsia. Fasáda stejná má 59 stupňů Celsia a fasáda zelená má 30 stupňů Celsia. Takže tam jsou rozdíly prostě v řádu 30-40 stupňů Celsia na těch povrchových. Na těch površích těch budov, což je obrovský tepelný výkon. To znamená, že potom v tom jako celkovým pohledu na ten náš areál, kde jsou postavené výrobní haly tou standardní cestou, tak ty vidíte, že mají teplotu okolo opravdu 75 a 70 stupňů Celsia a tam to, co jsou ty modré části, tak tam je jednak vodní hladina, to je vlastně to jezero, a jednak je tam důvěsi schovaná, nebo ono to trošku vidět, jsou ty dvě budovy, které vlastně se teplotou těch fasád třeba blíží k teplotě toho jezírka, to znamená, my opravdu naměříme třeba v rohu té zelené fasády, v okamžiku, kdy na parkovišti vedle je 50 stupňů Celsia, ale tam je 18 stupňů Celsia. Tak ohromný výkon mají vlastně tyhle ty zelené technologie, do kterých vlastně se dává voda a ta voda se odpařuje a tím vlastně spotřebává tu teplo, které tam vzniká. Takže to je takový přístup, jako který se snažíme razit. Dneska je tam potřeba změna vlastně celkového přístupu k biznisu, že jo? V tom smyslu, že biznis tady prostě musí být, musí dělat zisk, ta společnost chce jít dopředu, ale do toho zisku by se měly zahrnout i ostatní věci, které prostě teďka jsme nevnímali, nebo dokonce si z nich ten zisk brali a to jsou přírodní zdroje, že, které tady máme. Mezi ty zdroje bychom mohli zahrnout i chladný vzduch a prostě vodu a stromy a tak dále. Takže chladný vzduch, voda, stromy je taky část zisku, že, který by měl ten sektor nebo vůbec business sektor produkován. Pardon, tam je. Mám dotaz, stačí vám teda dešťová voda, nebo musíte dotovat někdy ty zelené střechy a fasády nějakým jiným způsobem? Absolutně není možný se dneska spolehnout na dešťovou vodu, protože ta je prostě nepředvídatelná. No. Takže to, kdyby ta technologie byla na tomhle tom postavená, tak to prostě nefunguje, tak vy tam máte dvě možnosti. Dát tam nějaký dodatečný zdroj, což může nějaký tok, anebo vrt. A nebo druhou věc, kterou jsme zkusili my, a my ten vrt taky máme, ale nepoužíváme ho teďka, tak ten zdroj je vlastně to, co je všem budovám tady, no většině budov velice, velice přirozený, to znamená, do těch budov jde voda, že jo? Že v ní jsou lidi a každý člověk za ten pracovní čas potřebuje nějakou vodu, potřebuje ke své činnosti, hygieně a tak dále. Takže my tu vodu, která je vlastně přivedená na té budově, tak přečistíme na té budově, tu splaškovou vodu, tu černou vodu, která tam vzniká, nebavíme se o nějakých technologických vodách, že? Ale tu normální odpadní vodu. A vlastně ta voda už tímhle tím způsobem tu budovu ochlazuje a to, co z toho steče dole, z těch kořenových čistin odpadních vod, tak to jímáme a dáváme to do těch fasád a tím to vlastně spolu s tou dešťovou vodou vytváří tu bilanci, kterou potřebujeme. Takže ne, že byste potřebovali ještě novou pitnou vodu. Otázky, budou možná znát. Jo, takže tak to je prostě tenhle ten přístup. A tady vidíte jenom nějakých záběrech, jak ta budova vypadá. Za to budovu máme, k těm svářečům jsme udělali zahradu, ale ona tam je taky z toho důvodu, aby vlastně ten jižní atak té budovy šel právě přes tu zahradu, která je zároveň dělá jako vsakovací zahrada. To znamená, postupně se tam vsakuje ta voda dešťová, která tam naprší. A vlastně ty fasády, vidíte, jak vypadají v létě, když to funguje, takže nejenom je tam tak velký chladící účinek, ale je tam samozřejmě to ostraní té biofilie, to znamená toho nedostatku doteku té přírody. Je to krásný prostě, když si vedle ty fasády stoupnete na ono voní. Je to něco jiného, než když stojíte prostě vedle nahozenýho nebo oplechovaného baráku. Přičemž ty baráky jsme taky stavěli.
Takže takhle zabýváme se i nějak, jak by mohly vypadat třeba areály v budoucnosti průmyslové, že jo, takže proč by třeba haly neměly být zakopaný pod zemí, že jo, to už je hodně drahý, ale proč by prostě nemohly být udělaný tak, že se tam budete podívat do takového průmyslového areálu třeba v sobotu i s rodinou, protože je tam prima prostě klima a vypadá to hezky, že jo, logistické areály, to je možný prostě udělat dneska, to není zarůst všechno. Nechat auta parkovat v lese, to znamená parkoviště, nechat zarůst stromy a auta parkovat v lese. Když už jsme ty parkoviště neudělali pod těma budovama, odkud by vlastně odpoledne ve 3 hodiny vyjížděly auta vychlazený, že jo, a ne rozehřátý, tak dneska jsou vlastně před těma firmami u těch nákupních center běžný, že jo, to znamená, je to zase ten efekt, že pustí tu klimatizaci a dá se tam to autě vydržet první půl hodinu. No, ne, to, že jsme sami, že to je vlastně z alternativy se stává jakýsi trend, tak to je taky faktem. My v podstatě akorát v České republice jsme poměrně jako opoždění v tom a naše firma se snaží prostě v tomhle stoupit nějakým způsobem jako propagovat, dáváme do opravdu propagovat, do propagace toho trendu velký peníze, aby jsme udělali biznis, ano, ale my jsme ve stejné situaci jako ti, co vyrábí vlastně papírové tašky, že jo, tak prostě OK, děláme, nechceme, aby se dělali plastový a chceme na tom vydělávat peníze, že jo, tak to je jasný, to biznis. Takže vidíte, že prostě ty ukázky a těch prostě jsou po světě kvalita těch zelených staveb dneska, na těch prknech je spousta a to, co dneska kreslí vlastně architekti, že jo, tak to se bude rozvíjet za 4, za 5, možná za 10 let. A pokud to nebude dneska už uděláno v novým trendu, tak prostě ne, přibudou i za těch 5-10 let další a další radiátory v krajině. A prostě já logicky tam nevidím z toho jiný východisko, než které jsem předtím, jako, o kterém jsem hovořil. Takže prostě ty trendy tady jsou. A pak to tempo vlastně, kterým se přizpůsobujeme té klimatické změně, je podle našeho názoru a názoru dalších odborníků dneska absolutně nedostatečné. To znamená, dneska to není jenom o tom jako čekat na to, jestli jako nějak zdokumentujeme to, co bylo a budeme tím mudrat a tak dále. My se prostě nemůžeme bát nějakých odvážných rozhodnutí, riskovat i něco a možná i třeba párkrát vyhodit peníze do luftu, to nevadí. Ale prostě něco rychle dělat, jo. Protože prostě ta progrese je obrovská. A bez činnosti člověka ten člověk to nepřestane dělat, anebo prostě to udělá ta příroda takovýmhle způsobem, že jo. Takže ty brownfieldy prostě nakonec přestaví k obrazu svému, tak jak by měli být, že to uděláme my, nebo to prostě bude bez nás. No. Tak to jsou moji vůci, moje dcera si dovedla Černocha, tak mám to mám na týdnu. Tak prostě se snažím, aby jsme jim tady nenechali úplně tady, když už teda jako jsem stavař, byť ne profesí, ale tou praxí, tak prostě to začít dělat trošku jinak a musím říct, že vlastně se to daří, protože jenom když jsme uvedli tuhle halu do provozu, což bylo v červnu letošního roku, tak zhlédlo do 5 týdnů, zhlédlo ty videa vlastně z toho uvedení provozu, zhlédlo 16 milionů lidí, jo, což je z hlediska marketing úplně úžasný zásah. A vlastně nejde to tím, že by to byl nějaký architektonický skvost, ale že to prostě ty lidi zajímá, že v tom vidí nějaký, asi zřejmě vidí v tom prostě nějaké řešení a něco na tom říkají, asi je. Jo. Takže to je pro tuhle chvíli aspoň. Děkuji, že mě takhle posloucháte pozorně. Tak jo. Děkuji, že vlastně sociálních sítí můžete vydělávat na těch videích a ne na těch stavbách. Já jsem k tomu měl jenom takové drobné poznámky. Máme tady takového skvělého architekta, pana Praga, teda on už zemřel a má několik takových hezkých staveb. Jedno je vlastně, co je areál Univerzity Karlovy v Jinonicích. My jsme tam sídlili v posledním patře a když zasvítilo v dubnu sluníčko, tak jsme měli v kanceláři 35 stupňů. A takže před tím rokem jsme se ženou byli tam na Emauzích, jak je původní útvar hlavního architekta. A tam vlastně byl otevřený den těch budov a je to předváděné, jak je to krásně udělané. No a pak předváděli ty svý jižní kanceláře a říkali, no ale my tady vydržíme jen do oběd a pak už musíme pryč, protože tady je prostě
takovýhle vedro. Takže to je jenom takový jeden poznatek, který mám. A druhý, ještě s těma stromama, to jsem mluvil s paní radní Prahy Plavínkovou, tak Malostranské náměstí se povedlo před rokem vyklidit od aut. A je tam jeden strom. A teďka architekti vymýšlí, teďka vymýšlí prostě soutěž a jak jako změnit to náměstí pro ty lidi. A ve většině těch soutěžních návrhů je zlikvidování toho stromu. Snad je jenom jeden návrh, který jako na ten strom zachovává, je docela velký, hezký. No. Takže občas to s těmi architekty není tak jednoduché. Takže dáme to teďka, teďka řeknu, kdo má pana Musila přímo, aby jsme, jak jsem slíbil, tak prosím, jeden, dva. Můžu? Jo? Pane Musile, jmenuji se Buchta, jsem lesník. Správně říkáte, že lesy jsou vlastně největším tím bytým ohledně těch tepelných ostrovů a tady těho, té zvětšené radiace, toho sucha. 2010 to platí pro Slezsko, zbytek republiky, až 2014-15, tak tady byly povodně, tady to velká moc, čili ten váš graf je trošku lehce mimo, ale jak tam máte ten graf o té radiaci, tam jste o 3 nuly mimo, tam jste řádově o 1000krát asi míň, protože vsadím se, že celkové vyzařování v červnu letošního roku bylo určitě víc než 1000 temelínů, a nejenom jeden. Vy tam máte totožné 2000 komitů čtvereční jako jeden temelín, ono to je 1000krát tolik, jo? Jenom tam na tom grafu maličkost. A druhá věc, to jenom jako ještě, jenom takové jako na opravu. A druhá věc je, co se týče těch budov, je to krásné, je to v pohodě, ale kolik to stojí? Kolik stojí jeden hektar ozelněn fasády a kolik stovek hektarů lesa, je bylo kolik desítek hektarů vodních ploch, které by to samozřejmě řešili mnohem efektivněji. To je jenom dotaz, jo? Jasně. Jako ty věci se opravdu musí začít dělat spolu, protože já se domnívám, že opravdu ta masa, která tady je, ta přírodní, ta lesní masa, už je tak atakovaná vlastně tím horkem, které vzniká z těch aglomerací, že to jenom tímhle nevyřešíme, prostě musí se jako ten požár hasit tam v místě, kde vzniká, že jo, to horko vzniká. Takže proto zelené střechy a zelené fasády. Ten další dotaz vás byl na tu cenu. Tak já si myslím, že prostě sázet stromy bude asi vždycky levnější a jako efektivnější, než dělat zelené střechy a fasády, ale nicméně to jsou fakt dva odlišní úplně jako biznisy, že jo. Já tady teďka mám takovýhle jeden slide, který jsem měl a který jsem tam aspoň dneska jen vynutil, aby se na něj podívali. A to je vlastně ekonomika toho zeleného stavění, což ten slide není příliš dlouho ještě star. My jsme tu ekonomiku jako nějak moc nepočítali, že jsme říkali, tak sakra, chceš zeleně stavět, tak se někde na ekonomiku a prostě staví, ale myšlení se ptají nakonec na ty prachy, že jo. Takže když se podíváte, že nás stál vlastně, to je příklad té haly Likovo, tak jsme dali o 5 milionů víc, než by, kdyby jsme dělali tu halu vlastně konvenční cestou. Takže a to není málo peněz, že jo? Protože my v té hale prostě musíte vyrábět a já jsem tady o to, abych měl na výplaty pro lidi. Že jo? Takže ten milion jsme jakoby v úzovkách vyhodili do luftu. Nicméně nás překvapila vlastně ta návratnost, že jsme si spočítali, některé věci jsou tam odhadnuté, ale myslím si, že nejsou úplně mimo mísu. Takže poplatky za srážkou vodu, to si dovedu představit, stočné taky, protože my tu vodu opravdu, kterou si koupíme, tak veškerou spotřebujeme na to místě té stavby. Klimatizace, to je jasný, my tam máme v té budově 6x nižší klimatizaci, než je podle normy, nebo chlazení, než by podle normy pro tu halu mělo být, takže to je úspora. Navíc je tam úspora i na té technologii, to je v tomhle výsledci. Vytápění, to je taky jasný, v zimě opravdu ty fasády a střechy zateplují, to znamená třeba v té starší budově tam vůbec v zimě skoro netopíme, tam to prostě funguje úplně perfektně. No zdraví lidí, tak zkrátka tím, že na vás nefouká ta klimatizace, tím, že jste blízko té přírodě, tím, že prostě jste v jiném prostředí a my už to vidíme na té menší budově, tak prostě ty lidi jsou tam úplně v pohodě, jo? Když to na nás ve vedlejší budově prostě od 8 do 8 tam chrčí klimatizace, tak tam na druhé straně to není, takže to jsme ohodnotili jenom na 100 000 za rok, což tam, tam pracuje 30 lidí v té, ale což bude podle mého názoru daleko víc, ale prostě drželi jsme se při zdi.
atraktivita, to znamená, že ty lidi prostě, když jim tohle to řekne, tak tam chtějí pracovat a v současné době sehnat svá řeče je samozřejmě problém. Takže to jsme hodnotili taky při zdi na 150 tisíc korun, to je daleko víc. A koeficient zastavěnosti, to znamená, to jsou koeficienty, o kterých se hovoří, které se někde aplikují. Když uděláte vlastně zelenou střechu, tak můžete jako podnikatel zvednout vlastně ten business prostor. A pro nás 1 metr čtvereční z té výrobní haly nebo 300 metrů čtverečních znamená 1 300 000 vlastně zisku. Takže to je tahle věc, je už má minus a vyrábíme kompost, že jo? Takže tam je taky potíž. Ale to je důležité ještě potíž, takže i takhle ta vlastně ta ekonomika té haly docela funguje, když se podáte návratnost, by tam jako byla, pokud se na to někdo takhle podívá. A když se podíváte ještě na to, že vlastně tahle hala poskytuje tomu svému okolí tenhle chladicí efekt, který tam máte, to je ohodnoceno tím, že platíme 4,50 Kč za kilowattu. Tak vlastně tím chladíme Slavkov, že jo, tím chladíme dá se zeměkouli touhle budovou, že jo. Takže to je 860 tisíc, ty kilowaty by někdo měl zaplatit, že jo. Takže říkáme, stát by nám měl dát nějakou dotaci na tuhle nebo těm, co to budou následovat, protože vlastně poskytujeme ten chladící efekt té rozehřáté kotlině ročně ve výši 860 tisíc korun, vyrábíme samozřejmě kyslík, že jo. A polcujeme CO2, prach a tak dále a vytváříme nová pracovní místa. Protože dřív, než se dělali zelené střechy, tak tam nebylo nic, ale těch fasádách taky nebylo nic. Tam prostě jenom deska. Dneska prostě vytváříme pracovní místa pro ty lidi, které se zabývají tím, co je vlastně na té střeše, na těch fasádách. Takže, a je to taky určitý jiný segment vlastně zaměstnání těch lidí, takže zaměstnání lidí vlastně v ochraně přírody a zemědělství. Takže takhle bych viděl, že funguje ekonomika tohle z toho projektu, bez ohledu na to, jak funguje ekonomika lesů. Tak jo, já děkuji. Ještě jeden dotaz. Ještě by šla zvýšit ta ekonomika, že ty popínavky a ty rostliny na té střeše by třeba byly vhodné pro včely? No to u nás funguje, my máme u těch našich objektů máme svý úly a tam normálně včeličky prostě na tom fungují, vidíte dobrý nápad, ten med, který tam máme, který teda sníme my sami, prodáváme ho, tak ten se dá taky uhodnotit, takže tam máme ještě další položku, hned si to pamatuju, to je to bylo med. Vlastně, jak kvete, tam je to úplně, že jo, tak ty popíravky jsou velice, velice solidní výkladit, že jo. Já si můžu mít jeden malinký dotaz. Já jsem byla v Brně na architektury, kde předváděli na přístavbě ombudsmana úžasnou zelenou stěnu a na zelňákou úžasnou zelenou stěnu, ale mám dotaz. Tu zelenou stěnu si tak honem někdo neudělá, protože přece jenom je to nákladné. Jak veliký je rozdíl mezi tím, když se nechá polést dům řečťanem nebo psím vínem a když se udělá tahle ta zelená stěna? To je pořádný, že jo. Tak zelená stěna stojí od 8 do 15 tisíc korun. Pořizovací ano, ale účinek. No. A účinek a vlastně ten břešťan, když uděláte přísavníky, které samozřejmě nějakým způsobem narušují tu fasádu a nebudete uvažovat o nějakých popínavkách, které musí být na sofistikovaných trelážních systémech, tak tam u těch trelážních systémů, když to půjde trošku do výšky, aby to fakt vydrželo to, co to vydržet má, to znamená, bylo to dimenzované na to, že to nikomu nikdy nespadne na hlavu, když to namrzne, tak ty trelážní systémy jsou někdy taky okolo 6, 7, 8 tisíc za metr čtvereční a ta zelená fasáda, ta stojí 8 až 15 tisíc korun. Takže ten rozdíl tam samozřejmě velký, ale ten účinek je prostě daleko vyšší. Vlastně ta zelená fasáda nebo ta popínavka, ta vám prostě zakryje ten radiátor a toho chladicího účinku má méně než ta zelená fasáda, do které vlastně perete vodu a ta voda se z toho odpařuje, že jo, a ten chladicí účinek té zelené fasády je zase řádově úplně jiný. Já se zeptám, tady se to tak hezky všechno vyčíslo na teplo a na ekonomiku.
protože vám se to jednoduše snad počítá, že jo. Mě by zajímalo vlastně z hlediska biodiverzity, jak funguje ten ekotop, jak vybíráte rostliny, jestli tam jsou možnosti habitátů pro někoho jiného než pro včely, ale taky známý, že dost často včelama se zabije biodiverzita, protože oni ostatní, nebo medonostnýma včelama, protože včelky samotářky a ty ostatní potom zase jako jsou vytlačený a podobně. Jestli se zabýváte tímhle tématem taky? Zahradník, jo. Takže já jako v podstatě ještě spoustu věcí neznám a doufám, že ještě nějaký ten pátek tady bude jaký pochopit. Ale co můžu říct, takže okolo těch zelených fasád, já tam dokud mám někde takový pěkný, tak tam jsou čnáci, jsou tam motýly, jo. Dokonce tam byla, jak se jmenuje, takový to, co žere při tom pohlavním styku, to jsou ani to neznám česky, jo. Takže neberte úplně za slovo ve všech těch věcech, ale nicméně prostě ta biodiverzita tam opravdu funguje. Já můžu říct, že tam bychom postavili tu jednu stavu, kterou máme 6 let, tak tam prostě dneska to je oáza, tam jednak v tom jezírku tam prostě jsou žáby, jsou tam užovky, jsou tam ryby, které tam nějakým způsobem přinesli asi zřejmě ptáci, že jo, a tak dále prostě. Monitorujete? Jo, tak monitorujeme s námi. My máme vlastně na to taky, že jsme takový jako projekt s červem, teda s Mendelovkou, takže se tam k tomu chodí lidi, jak se posvěcení a vzdělaní daleko lépe než já. Takže ani tohle se snažíme, ale pokud byste se k nám chtěla přijet, a to je tak pozvání pro vás všechny, tak my jsme na tohle z toho opravdu zařízení. To znamená, každý, kdo k nám přijde, tak je proveden tím areálem, že se podívat. A nejlepší je prostě přijet co nejdřív, než to dostane ten brown, že jo, ten brown field, prostě ta tráva, že na podzim nebo je samozřejmě hnědá, není zelená. Já přijedu. Dobře, to jste velmi. Tak jo, já takhle poděkuji panu Musilovi, aby jsme ještě...